slyším zpívat v každém z nás. To je klasika, kterou hrajeme u nás na Impulzu. Tohle byla Darinka Rolincová, Karel Gott. Všichni dobře známe klasika z Impulzovic krabičky. Chystáme pro vás dopravní zprávy, za chvíli taky Vanastovy věci. Na silnicích se zdržíme nějakou tu dobu. Vypadá to, že vůbec neměřte na D1, tam je toho docela dost. A podíváme se ještě na 5-kilometrovou kolonu na Trojce před Benešovem. Už za chvíli. Kdo vám pronajme karavan na vaše prázdniny? Lidl. Nakupte za minimálně 300 korun s aplikací Lidl Plus, nasbírejte 12 nálepek a vyhrajte jeden ze 30 poukazů v hodnotě 40 000 korun od kampery.com. A pamatujte si, Kampery má nejširší nabídku obytných vozů po celé republice. Vaše zážitky začínají na kampery.com. V CCC už začal letní výprodej. Tisíce produktů levnějších až o 50%. Značky Reebok, Adidas, Beverly Hills, Polo Club, Max, Lasocky a další za nižší ceny v prodejnách, v aplikaci a na ccc.eu.